Líšeňské hody jsou nedílnou součástí života, tradic a kultury zdejších obyvatel. Každoročně se konají začátkem září, a to vždy po svátku svatého Jilí, kterému je zasvěcen zdejší kostel na náměstí Karla IV. V den konání hodu se sejdou stárci, muzikanti a chasa tradičně na ulici Kubelíkova. Za vyhrávající hudby se vydá krajovaný průvod včetně návštěvníků ulici Šimáčkovou směrem k náměstí Karla IV. Muži nosí vysoké kožené boty a černé kalhoty. Košile je vyšívaná se širokými rukávy, kordula je červená pro svobodné, modrá nebo zelená pro ženaté. A nesmí chybět barevné šaráky a černý zdobený klobouk. Průvod se zastaví u domu stárky, dům je zdoben malou májkou. Stárky poznáme podle toho, že v klobouku mají rozmarinové pruty, ozdobený červenou stuhou a u pasu složený šátek a v ruce drží karafu s vínem. Dívky v ruce drží kytku z rozmarínu. Průvod přichází na náměstí, odkud se společně přesune před kostel svatého Jilí, kde ji přivítá kněz a pozve průvod do kostela. Děti, tak vás vítám na hodě.
Přátelé, tak požehnání jsme si vyprosili. Začínají hody. Hody, to je lidová slavnost, lidová oslava, patrona farnosti. Tak přeju stárkům, ať dobře řídí hodové veselí, všem přeji dobrou chuť dnes i zítra, stárkům, ať dokážou také zaplatit muziku. A všem přeji, abychom se ve zdraví příští rok u hodů znovu sešli. Milé B, náš starosto, svatýho Jílio je dneska najisto. My jsme na vaše dobré rady dale a přešli jsme se zde dohromade. Habe jsme hodě oslavili piva, vína, he koláčů hožili. Já jsem vám všecku chasu přinesl. Zpívajo, tancujo. Když nám muzika hraje, je nám veselo. Nemějte, pane starosto, vůbec strach. My tu uděláme dneska pořádný stárkovský solo. Milí stárci a chaso krojovaná, dnes je líšeň jako malovaná. Chcete dnes hody oslavit, u muziky se pobavit, proto slyšte mé povídání, než začne hodování. Když jste pořádek slíbili zachovat a chcete do rána tancovat, já s radními to potvrzuji a dnešní hody povolují. Naše dobré rady poslouchejte, staré zvyky zachovejte. A my budeme pyšní na stárky a chasu v Líšni. Dívky a ženy jsou oděny do černých střevíců a červených punčoch. Nosí až 5 naškrobených spodnic. Vrchní vyšívaná soknice bývá barevná se zdobením. Paňaté rukávce jsou vyšívané, na něj se navléká kordula. Kroj celkově barevně ladí se zástěrou, stuhou kolem pasu a na rukávcích. Hlavu zakrývá barevný šátek. Mezi nezbytné doplňky patří ručně vyšívaný trojúhelník, který se překládá přes kordulu. Horové veselí s tancovačkou se přesunulo na dělnický dům. V neděli se starci sejdou na mši svaté v Líšeňském kostele. Takové byly Líšeňské hody roku 2009. V tradičním duchu plné zábavy a horového veselí.
Všem Starkům, chase a muzice i organizátorům patří velké díky za snahu udržet tradici a kulturu života obyvatel Líšně.